Vinyl je pro mě především první médium pro záznam zvuku a jako takový mě fascinuje. S vinylem jsem nevyrůstal, ale objevil jsem ho díky taneční kultuře a později jsem zjistil, že vlastně je na něm téměř všechna muzika, kterou mám rád. Nejsem sběratel, jsem posluchač desek. Začal jsem je postupně nakupovat ve všech možných antikvariátech po Praze, později v Berlíně, v Londýně hodně. A až jsme si založili vlastní obchod. DJ dělám už 21 let. Do dneška hraju z gramofonových desek, protože mě to baví, nechci koukat do displeje, když jsem v klubu a hlavně mám vizuální paměť, takže ani nevím, co na těch deskách je, ale vím, kde to je, podle obalu. Když jsem začínal kupovat desky kolem roku 2000, byl to hlavně soul, funk a disco, jazz, co mě zajímalo. Kolem roku 2006 jsem strávil 6 měsíců v Brazílii, takže tam jsem nakoupil asi 1000 desek. Jsou desky, které poslouchám především doma, nehodí se pro DJing, je to různý jazz ze všech koutů světa, Afriky, Latinské Ameriky nebo Tichomoří. A tyto desky můžu díky Českému rozhlasu Jazz a pořadu Vinyl Session sdílet nyní i s posluchači a zahrát je na rádiových gramofonech.